Nejvyšší hora na Zemi. Everest existuje odhadem více než 60 milionů let. Kdysi nedotčený vzdálený sen horolezců, dobyt zástupci lidstva, byl ale teprve až v roce 1953. Nyní přeplněná turistická past. Díky šerpům vystoupili na Everest tisíce lidí, ale všichni vědí, jaké nebezpečí hrozí. Everest, vrchol lidstva. V úterý ve 21.50 na CS Mystery.